Tak, pojďte babičko. Je, Čikorku, to sebe vůbec nemusel. Musel, babičko, když jsem říkal, že vás vezmu na luxusní večeři, tak já to dodržím. Pozvěte se. Děkuju. Tak co, Čikorku, pořád ještě sázíš tu řetkvičku? Babičko, ne řetkvičku, já repuju. Repuju, jsem tvrdý reper. Ano, ano, však někou řetkvičku ještě nevytahuj, ta není ještě dozrála. No, každopádně už víte, co si dáte. Ale prosím tě, Čikorku, tak asi to nejlevnější, co tu máj. Prosím vás, babičko, na cenu nehleďte. Vzal jsem vás sem, abyste si pošmákla, dejte si, co budete chtít. No, dobře, tak no, teda si tu polévku vodňanskou. A dáte si ještě něco k ní? No, co k ní, snad lžíce mi daj. Dobrý den, vážná paní, ctěný pane, co mám v naší restauraci jménem Fantazie nabídnu? Já bych si dala vodňanskou polévku. Jestli bude alespoň z poloviny dobrá jako vodňanské kuře, tak já budu spokojená. Skvělá volba, hned donesu. A mladý pán? Tak já bych zkusil ten hamburger na 20, jak se tady píše. Zkusíte ho? Dobře. Jednou vodňanská polévka pro paní, prosím. Babičko, teď to je snad samotná voda. Je, ti jsou hodní, oni vědí, že mám bezlepkovou dietu. No, babičko, počkejte, teď tohle nemůže stát 150 korun, vždyť v tom máte jenom vodu. No, kvalitní, no. Počkejte, babičko, to jen tak nenecháme. Já to jen tak nenechám. Čikorku, hlavně nic neříkej a tvař se šťastně. Já to umím. Prosím vás, servírko, paní servírko, tady, Čikor, něco chci. Ano? Tady došlo k nějakému nedorozumění. Babička si objednala polévku a místo toho dostala v talíři samotnou vodu. Ale kde pak? Žádné nedorozumění. Vaše babička si objednala vodňanskou polévku, je to tak? No ano. No, tak a hlavní přísadou vodňanské polévky je přece voda. Prosím vás, tohle snad nemůžete myslet vážně, že za 150 korun nabízíte zákazníkům. Takže trváte na výměně. No ano, já trvám. Dobře, tak já dojdu pro nějaké koření. Tak, tady máte různá koření našeho šéfkuchaře. Prosím. Co to má být tohle? Tohle. No a nyní si vaše babička můžete své polévky udělat třeba z kuřicové aroma, mexickou mani, nebo co já vím, kuře na paprice, gulášový vývar. A tak. Jak je heslo naší restaurace? Fantazii se meze nekladou. Čikore, tohle jsem v životě neviděla. Já také ne, babičko. Tady máte váš hamburger na 20, prosím. Promiňte, ale můžete mi říct, co je tohle? Vy jste ale říkal, že chcete zkusit náš hamburger na 20. Tohle je první fáze, kdy se přesvědčíte, jestli opravdu chcete, nebo vaše zkouška dopadla negativně, tudíž svou objednávku rušíte. No v tomhle případě mi přijde vše negativní. Tohle přece není má jídlo. Takže vaše objednávka trvá? No jistě, však už taky pěknou dobu trpím hlady. To se nebojte, náš hamburger si zamilujete. To doufám. Tady je. No to si snad děláte srandu. Já vím, není k sežrání? Vždyť tohle zobání pro ptáky. Ale kdypak, má v sobě mnoho chutí. Náš hamburger z většiného obrázku 20x vypadá přesně takto. No? Aha, to by stačilo. Babičko, jdeme, já se tu nenechám dál okrádat. Počkej, Čikorku, dáme jim ještě šanci. Poprosím vás o matonku. Tak, prosím, tady máte. Co tohle jako má bejt? No, vaše babička si přece objednala vodu. Ne, babička si objednala matonku. Tohle nemá cenu. Pojď, babi, zkusíme to někde jinde. Matony se rozhodla upozornit na veškeré nešvary v českém restauratérství, jejíž ukázku jste mohli vidět teď třeba u mě ve videu. A jde o to, abyste se nebáli ozvat. Chci upozornit na probíhající soutěž, kdy Matony odmění někoho z vás, že si nic takového nenecháte líbit. Je to proto, že Matony chce dodat lidem odvahu, aby prostě jenom nekývli a nesmířili se s tím, co jim prostě číšníci na tom talíři donesli. Aby se už jako nikdy nestalo, že jste si objednali penne s kuřecím masem a oni vám donesou špagety s něčím, co kuřecí maso ani nepřipomíná. Jak se zapojit? Soutěž bude probíhat na Instagramu matony.cz a abyste se do ní mohli zapojit, musíte dát follow Instagramu matony.cz a svou fotku, kde jste nespokojení v té restauraci, označit hashtagy matony.cz a ozvěte se.
Takhle se zapojíte do soutěže, ve které můžete vyhrát poukaz do luxusní restaurace pro dva. Takže se mějte hezky a ahoj!